telefonu opět Jana Matysová, ekonomka. Tak ještě jednou vás zdravím, teď už je snad spojení v pořádku. Dobré ráno. My jsme se rozloučili, nebo respektive to technické spojení vypadlo ve chvíli, kdy jste mluvila o tom, jak to bylo ve chvíli, kdy byl Irán vyřazen z toho bankovního systému SWIFT. Samozřejmě ty dopady teď, kdyby bylo vyřazeno Rusko, by byly asi mnohem výraznější, protože Rusko samozřejmě má mnohem větší dopad na tu globální ekonomiku. Je to ten důvod, proč se právě teď řada států obává anebo zatím nechce sáhnout k tomu odstřižení Ruska ze systému SWIFT? Ano, přesně tak. Určitě to tak je, protože kontakty a obecně expozice evropských bank v iránských bankách nebo v Iránu byla nízká, expozice amerických finančních institucí také, takže dopadu na své vlastní trhy se příliš neobávaly své vlastní hospodaření. Kromě toho, iránská ropa nebyla v té době pro Evropu tak důležitá. Pro Německo je velmi důležitá, ono se obává dopadu na export, na schopnost Ruska exportovat ropu a plyn, protože by nebylo za ní jak platit. Nebylo by za ně jak platit. Čili toho se Německo obává. Kromě toho německé banky mají veliké angažmá v ruské ekonomice. Ano, to máme za sebou 8 let sankcí, ale přesto ty sankce byly téměř systematicky obcházeny většinou zemí, ale Německem velmi silně, tím, že firmy si v Rusku nainvestovaly, aby nemuseli vyvážet, čili aby neporušovali zdánlivě ty obchodní sankce, ale aby vyráběli přímo v Rusku, a to se teď vymstívá. Mluví se teď taky o tom, kdo by pomohl Rusku, nebo kdo už možná pomáhá, nebo pomůže Rusku právě teď, když už jsou oznamovány ty sankce a pokud ještě se zpřísní, tak hodně se zmiňuje v tomto směru Čína. Jakým způsobem Čína, pokud by opravdu chtěla pomoci Rusku, jak by mohla pomoci? Čína mu může pomoci půjčením devizových rezerv dolarových, pokud by byla ruská ekonomika částečně odstřižena od dolarových trhů. Může mu pomoci přístupem na svůj mezibankovní korespondenční systém. Ten ovšem představuje, do něho je zapojeno asi 5% z toho počtu, který je zapojený do SWIFTu, a to jenom z některých zemí. Pro západní banky, domnívám se, je vyloučeno kvůli bezpečnosti do toho systému se zapojit. Oni, samozřejmě západní banky jsou velice dozorované svými dohledovými orgány a zapojení do čínského systému obchodování by pro ně znamenalo porušení mezinárodních pravidel o ochraně proti praní špinavých peněz a financování terorismu. Čili to si myslím, že není pravděpodobné. V krátkém horizontu. V delším horizontu ano. Samozřejmě Čína si vybuduje produktovody a začne nakupovat plyn a ropu od Ruska. To ano. Já bych se ráda zmínila o jedné věci, protože pozoruji pořád, jak běží diskuse i v médiích o tom, proč to hází Spojené státy na Evropu, aby odstřihla Rusko od SWIFTu. Od SWIFTu smí některé země odstřihnout jedině Evropská unie, anebo SWIFT sám. Nikdo jiný nemůže, protože jurisdikce SWIFTu je v Belgii, podléhá tedy belgickému právu a evropskému dohledu. Na tom dohledu se podílejí i Spojené státy, Japonsko a Kanada, ale také 7 evropských dalších zemí. A jedině Evropská unie může dát rozkaz bankám a SWIFTu, finančním institucím, že musí nějaké operace zrušit, zastavit, některých aktivitách nepokračovat. Čili když prezident Biden věděl z té předchozí schůzky G7, že některé evropské země jsou velmi výrazně proti, tak by se blamoval, kdyby navrhoval odpojení od SWIFTu, protože Evropa by to neudělala. Ještě prosím jednu věc, váš komentář k jedné záležitosti, kterou jsem včera zaznamenal. Prezident Putin se sešel s některými obchodníky ruskými, s miliardáři. Zaznamenal jsem taky zprávu, že ti přišli kvůli vojenské operaci na Ukrajině během jediného dne o téměř 40 miliard dolarů. Vladimír Putin jim včera vysvětloval vlastně, proč celou tu akci dělá, aby měli proto pochopení. Tak do jaké míry právě třeba bohatí Rusové mohou, když
když takto budou ztrácet každý den několik miliard, ovlivnit tu situaci? Mají vůbec nějakým způsobem možnost zasáhnout, mluvit do toho nějaké lobbystické možnosti? Tak nějaký vliv mají, ale vidíme, že rozhodování na straně Ruska je teď vyloženě v rukou jedné osoby. A obecně se říká, ano, my jsme viděli už po sankcí 2014, že došlo v roce 14 a 15 k velikému dopadu na ruskou ekonomiku a od té doby se podstatně zvýšila nerovnost. Čili bohatých se to příliš nedotklo a většina populace velice schudla. Asi, aby to odstřižení boháčů od jejich aktiv v západním světě mělo efekt, tak by se mělo týkat, obvykle se říká, nejméně 1% nejbohatších a 1% v ruské populaci je 1,5 milionu. Říká ekonomka Jana Metesová. Děkujeme, že jste se k nám připojila. Dobré ráno. Dobré ráno, děkuji.